Až dosud jsem mohl citovat ze zpráv, které jsem za oněch prvních dnů na zámku Baskerville posílal Sherlocku Holmesovi do Londýna. Nyní však jsem dospěl k úseku vyprávění, kde musím od této metody upustit a znovu se spolehnout na svou paměť, osvěženou deníkem, jejíž jsem si tenkrát vedl. Těch několik pasáží z tehdejších záznamů překlene úsek mezi začátkem našeho pátrání a mezi oněmi výjevy, které jsou do nejmenších podrobností nesmazatelně vryty v mou paměť. Začínám tedy jitrem, jež následovalo po našem nezdařeném stíhání uprchlého trestance a po ostatních podivnostech oné noci na Blatech. 16. října. Od rána je zataženo a mlhavo, chvíle mi poprchává. Náš dům je obklopen valícími se mračny, které občas povystoupí a uvolní nám výhled na kus ponurých blat s úzkými stříbrnými žilkami na stráních kopců. Vzdálené balvany žhnou tam, kde světlo dopadá na jejich vlhké stěny. Trudno je vně i uvnitř zámku. Baronet je hluboce sklíčen po vzruchu uplynulé noci. Já sám cítím tlak na srdci a mám pocit bezprostředního nebezpečí. Všudy přítomného, stálého nebezpečí, jež je tím hroznější, že je nemohu určit ani popsat. Mám mnoho důvodů, proč být hluboce znepokojen. Vezměte jen tu dlouhou řadu událostí, jež všechny ukazují na nějakou ponurou moc, která se kolem nás uplatňuje. Je tu především smrt posledního obyvatele zámku. Smrt, která tak přesně odpovídá rodinné pověsti. Jsou tu opětovné výpovědi rolníků o přízračné bytosti na Blatech. Dvakrát jsem na vlastní uši slyšel zvuk, jenž připomíná vzdálené vití obrovského psa. Je neuvěřitelné, je nemožné, aby šlo o věci vymykající se normálním zákonům přírody. Astrální pes, jenž zanechává hmotné stopy a plní vzduch svým vitím, je jistě něco nemyslitelného. Stapleton třeba s tomu může věřit, i doktor Mortimer. Ale mám-li vůbec nějakou dobrou vlastnost, je to zdravý lidský rozum. A nic mne nedonutí, abych v něco takového uvěřil. Vždyť bych se tím snížil na úroveň těch zdejších úbohých venkovanů, kterým nestačí obyčejný satanský pes, ale ještě ho musí vylepšovat pekelným ohněm, který mu prý srší z tlamy a z očí. Holmes by na takové páchorky nic nedal a já jsem jeho zástupce. Ale fakta jsou fakta a já jsem dvakrát na Blatech slyšel jeho hlas. Dejme tomu, že by se po Blatech skutečně potuloval nějaký obrovský zdivočelý pes. Tento předpoklad by vysvětloval všechno. Ale kde by se ten pes ukrýval? Odkud by bral potravu? Dlužno přiznat, že přirozený výklad naráží skoro na tolik obtíží jako ten druhý. A dále, i když si odmyslím psa, zůstává tu stále jedno faktum. Lidská složka v Londýně, muž v drožce a dopis, jenž sra Henry ho varoval před Blaty. To psaní bylo zaručeně reálné, ale mohlo být stejně snadno projevem strážného přítele jako projevem nepřítele. Kde je ten přítel či nepřítel nyní? Zůstal v Londýně či sledoval nás sem? Je to snad ten neznámý, kterého jsem viděl na skalisku? Pravda, viděl jsem ho jen jednou a letmo, jen okamžik. Ale přece je několik věcí, na něž bych mohl přísahat. Není to nikdo, koho jsem zde viděl, a já už se setkal se všemi sousedy. Jeho postava byla mnohem vyšší než Stapletonova, mnohem hubenější než Franklandova. Barrymore by to snad mohl být, ale toho jsme přece zanechali v zámku a jsem jist, že nás nemohl dohonit. Zůstává tedy skutečnost, že nás pořád sleduje nějaký neznámý člověk, zrovna jako nás neznámý člověk stopoval v Londýně. Kdyby se mi podařilo chytit toho muže za límec, pak bychom si mohli konečně říci, že máme po starosti. A tomuto jednomu cíli
se musím plně věnovat. V prvním okamžiku jsem chtěl jít a povědět Sir Henrymu, co a jak chci podniknout. Potom jsem se však umoudřil a řekl jsem si, že budu jednat na vlastní pěst. Sir Henry je zamlklý a skleslý. Tajemný zvuk na blatech podivně otřásl jeho nervovou soustavou. Neřeknu nic, čím bych zvětšil jeho úzkost. Dnes ráno po snídani jsme tu měli menší výstup. Barrymore požádal Sir Henryho o rozhovor a nějakou chvíli spolu mluvili v pracovně za zavřenými dveřmi. Já jsem seděl v kulečníkové místnosti a víc než jednou jsem slyšel zesílené hlasy a snadno jsem si domyslel, oč tam asi jde. Za chvíli Sir Henry otevřel dveře a zavolal mne dovnitř. Pojďte sem, Watsone. Tady Barrymore má nějakou stížnost a domnívá se, že mu bylo ukřivděno. Je toho názoru, že jsme jednali nehezky, když jsme šli chytat jeho švagra poté, co nás dobrovolně zasvětil do tajemství. Snad jsem mluvil příliš prudce, pane, a jestli tomu tak bylo, prosím za prominutí. Leč byl jsem velmi překvapen, když jsem vás, oba pány, dnes ráno viděl, jak se vracíte a když jsem zvěděl, že jste pronásledovali Seldna. Chudák má toho dost, s čím se potýkat a nechtěl jsem mu toho nakládat ještě víc. Kdybyste nám byl o tom pověděl skutečně dobrovolně, bylo by to něco jiného. Ale vy jste nám to řekl, vlastně vaše žena nám to řekla, až když už bylo nezbytí a nemohli jste se tomu vyhnout. Nemyslel jsem, Sir Henry, že toho využijete. Skutku jsem si to nemyslel. Ten člověk je přece veřejným nebezpečím. Na blatech jsou samoty a on se nezastaví před ničím. Stačí, když se mu podíváte do tváře a víte, na čem jste. No, vezměte například dům Stapletonových. Pan Stapleton by musel lupiči čelit sám a sám. Nikdo na blatech nebude bezpečný, dokud cel nebude zase za mřížemi. Do žádného domu se nevloupá, pane, na to vám mohu dát své čestné slovo. A nikomu zde už neublíží. Ujišťuji vás, Sir Henry, že do několika málo dnů bude všechno zařízeno a bude na cestě do Jižní Ameriky. Pro Boha vás prosím, pane, nedávejte policii vědět, že je ještě na blatech. Ve zdejším kraji již od pronásledování upustili a může tu klidně vyčkat až do doby, kdy odjíždí jeho loď. Nemůžete ho udat, aniž byste přivedli do neštěstí mou ženu a mne. Naléhavě vás prosím, neříkejte to policii. Co tomu říkáte vy, Watsone? No, kdyby se opravdu dostal z Anglie, zbavili by se poplatníci strávníka, kterého musí zadarmo živit. Ale jak pak, kdyby před odjezdem ještě někoho přepadl? Ale pane, nic tak šíleného neudělá, zásobujeme ho vším, co potřebuje. Dopustit se zločinu by pro něho znamenalo prozradit, kde se skrývá. To je vlastně pravda. Tak tedy, Barrymore? Děkuji vám z hlouby srdce, pane. Kdyby ho znova zatkli, má ubohá žena by to nepřežila. No, já mám stále dojem, že se dopouštíme trestního činu nadržování zločinu a napomáhání zločinci, víte, Watsone, ale po tom, co jsme slyšeli, nemyslím, že bychom toho člověka mohli udat. A tím to končí. Můžete jít, Barrymore. Jste k nám tak laskav, pane, že bych na oplátku pro vás rád udělal všechno, co je v mých silách. Vím totiž, Sir Henry, něco, a snad jsem to měl říci už dřív, ale přišli jsme na to až mnohem později. A ještě jsem o tom nikomu ani nehlesl. Týká se to totiž smrti nebohého Sira Charlese. Vy víte, jak zemřel? Ne, pane, to nevím. Co tedy víte? Vím jenom, proč byl v tu pozdní hodinu u branky v Tisové aleji. Čekal tam na nějakou ženu. Čekal na ženu? Street Charles? Ano, pane. A jméno té ženy? Jméno vám, pane, říci nemohu. Ale mohu vám říci začáteční písmena jejího jména. Byla to 2L. Dvě L. A jak to víte, Barrymore? Váš strýc totiž, Sir Henry, dostal dopoledne onoho dne dopis. Dostával zpravidla mnoho dopisů, ale onoho dopoledne tomu náhoda chtěla,
že dostal jen jedno psaní a proto jsem si ho lépe povšiml. Mělo poštovní razítko Chump Tracy a adresa byla psána ženskou rukou. A dál. Dál jsem na to už nemyslel. A nebýt mé ženy, nebyl bych si na to ani dodatečně vzpomněl. Před několika málo týdny uklízela pracovnu sra Charlese, od jeho smrti se tam nikdo ničeho nedotkl, a na roštu krbu, načisto vzadu, našla popel spáleného dopisu. Většina dopisu byla načisto z uhelnatěla, ale jeden malý cípek, konec stránky, ještě držel pohromadě. Písmo se dalo ještě přečíst, ačkoliv bylo šedivé na černém podkladu. Měli jsme dojem, že to je douška na konci dopisu a stálo tam: apeluji na vaše gentlemanství a úpěnlivě vás prosím, abyste toto psaní spálil a byl v 10 hodin u bramky. A pod tím byla začáteční písmena LL. Máte ten útržek? Ne, pane. Rozsypal se nám v rukách, když jsme jim pohnuli. A dostal Sir Charles předtím i jiné dopisy adresované týmž rukopisem? Abych pravdu děl, pane, nevšímal jsem si zvlášť bedlivě jeho korespondence. Ani toho dopisu bych si nebyl všiml, nebýt toho, že přišel jako jediný. A nemáte vůbec tušení, kdo ta LL je? Nevím, pane, nevím víc nic, než vy sám. Ale myslím, pane, kdybychom si s tou dámou mohli promluvit, zvěděli bychom, jak Sir Charles zemřel. Ano. Ale přesto nechápu, Barrymore, jak jste mohl tuto důležitou informaci zatajit. Prosím, hned potom na nás dolehly ty naše starosti. A pak, pane, my oba jsme byli Siru Charlesovi velmi odání a měli jsme proto také mnoho důvodů. Jak sám uznáte, když si vzpomenete, co všechno pro nás udělal, a rozšířit tu věc našeho nebohého pána by to nebylo. Vzkřísilo a také nikdy není opatrnosti nazbyt, když je do něčeho zapletena dáma. I ten nejlepší člověk někdy... Ano, domníval jste se, že by to mohlo uškodit jeho pověsti, že? Ano, pane, mysleli jsme, že by z toho nepošlo nic dobrého. Ale teď, prosím, jste nám projevil tolik laskavosti, tak si myslím, že by ode mne nebylo slušné, kdybych vám neřekl všechno, co vím. Dobře jste učinil, Barrymore. Můžete teď jít. Ano, pane. Tak co, Watsone? Co soudíte o tom novém paprsku světla? Mám dojem, Sir Henry, že situaci ještě více zatemňuje. Ale podaří-li se nám vypátrat tu LL, bude celá věc rázem objasněna. Tolik jsme přece jenom získali. Nyní víme, že tu je někdo, kdo zná plnou pravdu, a jde jen o to, abychom tu osobu našli. Co myslíte? Co bychom měli podniknout? Podat o tom neprodleně Holmesovi zevrubnou zprávu. Poskytne mu to stopu, kterou hledal. A velmi bych se mýlil, kdyby ho tento obrat nepřiměl k tomu, aby sem přijel. Kéž by tu už byl. října. Po celý den dnes pršelo a déšť šuměl v břečťanu a crčel z okapů. Myslel jsem na trestance tam venku, na ponurých, studených a nehostinných blatech. Chudák, nech ti jeho zločiny byly sebehorší, část viny odpikává. A pak jsem si vzpomněl na toho druhého. Na tvář v drožce, na postavu v měsíčním světle. Je i on tam venku, v té potopě, neviditelný zvěd, muž temnot?
K večeru jsem oblékl nepromokavý plášť a vydal se na rozmoklá blata. Pomoz pánbů těm, kdo by zabloudili do velké bařiny dnes, kdy i výše položená část blat se mění v marast. Zašel jsem daleko do blat, našel černou skálu, na níž jsem předevčírem viděl osamělého pozorovatele a z vrcholu skály jsem se teď sám rozhlížel po melancholickém kraji. Vítr hnal před sebou po rzivé půdě kaskády deště a těžké břidlicově namodralé mraky visely nízko nad krajinou a splývaly v šedých girlandách po stráních fantastických kopců. Ze vzdálené prohlubně po mé levici strměly nad vrcholky lesa obě štíhlé věže Baskervilského zámku spola zahalené mlhou. Byly, kam oko dohlédlo, jedinou známkou života, krom zhluku prehistorických chýší na stráních pahorků. Nikde nebylo stopy po osamělém muži, kterého jsem na tomto místě zahlédl předvčerejší noci. Když jsem se vracel po hrbolaté polní cestě vedoucí do Faulmirské samoty, dohnal mě doktor Mortimer na své bričce. Velmi se o nás staral a neminul skoro den, aby se nestavil na zámku a nepoptal, jak se nám vede. Trval na tom, abych k němu přisedl a svezl mě domů. Někoho vyhlížíte, Watsone, v takovém nečase? Abych pravdu řekl, vyhlížím. A co vy, Mortimere, také vypadáte, jako byste někoho hledal? Správně soudíte, Watsone. Hledám. Hledám psa. Psa? Ano. Ztratil se mi můj malý kokr španěl. Tak. Zaběhl se tady někde na blatech. Jeho škoda. Rád bych vás utěšil, Mortimere, ale sám znáte blata lépe než já. Nedávno mi vyprávěl Stapleton, jak viděl poníka zmizet v Grimpenské bažině. Obávám se, Watsone, že se s tím psíkem už neshledám. Rád bych se vás na něco zeptal, doktore. Myslím, že zde ve vašem obvodu nebydlí mnoho lidí, které byste neznal. Vidíte? Domnívám se, že znám všechny. Mohl byste mi tedy říci, čí jméno a příjmení začíná písmenou L a má to být žena? L. Ne, to nevím. Žije tu několik cikánů a kočovných nádeníků, které nemám v evidenci. Ale mezi rolníky nebo mezi příslušníky zdejší společnosti není nikdo, kdo by se tak jmenoval. Ale počkejte okamžik. Mohla by to být Laura Lyonsová. Její jméno a příjmení začíná písmenem L. Ale ta bydlí v Coombe Tracey. Kdo to je? Je to Franklandova dcera. Cože, toho starého potrhlého Franklanda? Tak jest. Provdala se za malíře jménem Lyons, který kdysi přijel sem na blata kreslit krajinky. Ukázalo se, že to je ničem a nakonec ji opustil. Vina ovšem, pokud jsem slyšel, není jen na jedné straně. Otec se jí zřekl, protože se vdala bez jeho souhlasu. A snad to byly ještě jiné důvody. Ocitla se mezi dvěma ohni, mezi starým hříšníkem, svým otcem, a mladým hříšníkem, manželem. Neměla tedy na růžích ustláno. A z čeho je živa? Domnívám se, že i starý Franklin dává nějaký pakatel, ale mnoho toho být nemůže, protože on sám je ve značné finanční tísni. No, ať byla jaká byla, nemohli jsme dopustit, aby přišla na dobro na mizinu. Když se proslechlo, jak na tom je, dalo se zde několik lidí dohromady a postarali se, aby měla možnost poctivě se živit. Přičinil se o to především Stapleton a pak zejména Sir Charles. Já sám jsem dal taky maličkost. Šlo o to, aby si mohla zařídit písárnu. A proč se vůbec ptáte na paní Lyonsovou? Proč? Dovolíte ještě jednu otázku, milý Mortimere? Jakého typu je lebka starého Franklanda? Co myslíte?
Soudil bych, že dolichokefalní. Mýlíte se, ale rád vám to vysvětlím. Tak tedy rozeznáváme několik druhů lebek. A po zbytek cesty jsem neslyšel nic jiného než lebosloví. Mohu říci, že začínám ovládat subtilní umění lstivé diplomacie. Nežil jsem nadarmo tolik let s Sherlockem Holmesem. Zítra dopoledne se vydám do Coombe Tracey. Podařili se mi promluvit s touhle paní Laurou Lyonsovou, ženou všelijaké pověsti. Přiblížíme se pravdě o notný krok, alespoň pokud jde o řešení jednoho článku v našem řetězu záhad. Deštivý a trudnomyslný dnešek přinesl pak již jen jeden poznatek, který stojí za zaznamenání. Rozhovor s Barrymorem mi totiž právě před chvílí poskytl ještě jeden trumf, který mohu ve vhodnou chvíli vynést. Mortimer u nás zůstal na večeři a hrál pak s baronetem karty. Barrymore mi přinesl kávu do knihovny a já použil příležitosti a dal mu několik otázek. Povězte mi, Barrymore, to vaše vzácné příbuzenstvo už odcestovalo? Nebo ještě tam venku někde číhá? Nevím, pane, ale doufám k Bohu, že ten člověk už je pryč, neboť jsem nepřinesl nic než trápení. Nevím o něm, prosím, od chvíle, kdy jsem mu odnesl jídlo, a tomu už jsou 3 dny. A tenkrát jste ho viděl? Ne, pane, ale jídlo bylo pryč, když jsem tam tudy šel později kolem. To znamená, že si je určitě odnesl. Vypadá to tak, pane. Leda ovšem, že to vzal ten druhý člověk. Vy tedy víte, že tam je ještě jeden muž? Ano, pane, na Blatech se zdržuje ještě jeden člověk. Viděl jste ho? Ne, pane. Jak tedy o něm víte? Selden mi o něm pověděl, pane. Je tomu týden nebo ještě něco déle. Také se skrývá, ale pokud jsem vyrozuměl, není to trestanec. Nelíbí se mi to, pane doktore. Řeknu vám rovnou, že se mi to nechce líbit. Tak dávejte pozor, Barrymore, co vám říkám. Mým jediným zájmem na celé věci je zájem vašeho pána. Nepřijel jsem sem pro nic jiného, než abych mu mohl pomáhat. Povězte mi tedy upřímně, co se vám nelíbí a co je vám snad podezřelé. Nelíbí se mi, prosím, ty kejkle venku. Něco se tam děje. A dám na to krk, že se tam peče nějaké lotrovství, prosím. Skutku si odechnu, pane doktore, až uvidím sra Henryho vracet se zpátky do Londýna. Velmi se o něj obávám. A co vás tak znepokojuje a straší? Mluvte. Podívejte se na smrt sra Charlese. Ať si koroner říká, co chce. Bylo to hrozné. Poslechněte si, prosím, ty noční zvuky tam venku. Nenajdete zde člověka, který by v noci šel přes Blata a nikdy byste mu nevím co zaplatil. Podívejte se, prosím, na toho neznámého muže, který se tam někde skrývá a pozoruje a čeká. Nač čeká? Co to všechno znamená? Neznamená to nic dobrého pro nikoho, kdo nese jméno Baskerville. O tom jsem přesvědčen. Pokud jde o toho neznámého muže, můžete mi o něm něco povědět? Co vám říkal Selden? Přišel na to, kde se ten člověk skrývá a co dělá? Několikrát prý ho viděl, říkal. Napřed myslel, že je to někdo od policie. Ale brzo přišel na to, že ten člověk jde za nějakým, prosím, vlastním cílem. Selden říkal, že vypadá na gentlemana. Ale co tam opravdu dělal, tomu nemohl přijít na kloub. A co říká, kde ten člověk přebývá? Někde, prosím, ve starých obydlích na stráni, v těch kamenných chýších, které tam zbyly po těch dávných lidech. A z čeho je živ? Selden, prosím, vypozoroval, že ten muž zaměstnává nějakého mladého chlapce, který mu nosí všechno potřebné. Hádám, že proto chodí do Coombe Tracey. Tak. No, děkuji vám zatím, Barrymore. Ještě si o tom třeba spohovoříme. Když komorník odešel, přistoupil jsem k temnému oknu a díval se mokrým ojíněným sklem na ženoucí se mračna
a na prohýbající se obrysy stromů bičovaných vichřicí. Je to zlá divoká noc i pod zámeckou střechou, natož v kamenné chýši na Blatech. Jak vášnivá musí být nenávist, která přiměje člověka, aby vydržel číhat na takovém místě v takový čas. Tam, v chýši na Blatech, je asi těžiště problému, který mě tak sužuje. Přísahám, že nemine další den, než učiním vše, co je v lidských silách, abych pronikl k srdci záhady. Nepodaří-li se mi na základě všech těchto informací vrhnout trochu dalšího světla do temnot našeho případu, bude to znamenat, že trpím nedostatkem inteligence nebo kuráže. Ne. Musím vyřešit záhadu psa Baskervilského. Výňatek z mého osobního deníku, jenž tvoří předchozí kapitolu, dovedl mé vyprávění až k 18. říjnu, ke dni, kdy se podivné události začaly v rychlém spádu schylovat k děsnému svému závěru. Incidenty následujících několika dnů jsou nesmazatelně vryty do mé paměti a mohu je vylíčit, aniž bych musel nahlížet do poznámek, které jsem si tenkrát dělal. Začínám tedy nyní dnem, jenž následoval po onom odpoledni a večeru, kdy jsem zjistil dvě nadmíru důležitá fakta. Totiž za prvé, že paní Laura Lyonsová z Coombe Tracy napsala sir Charlesu Baskervillovi a dala si s ním schůzku přesně na místě a na dobu, kde a kdy ho stihla smrt. A za druhé, že muže, který číhá na Blatech, lze nalézt mezi kamennými chýšemi. Předchozího večera jsem neměl příležitost povědět baronetovi, co všechno jsem se dozvěděl, protože doktor Mortimer s ním setrval u karet do hodin velmi pozdních. Při snídaní jsem ho však o svých objevech informoval. Shodli jsme se na tom, že pojedu do Coombe Tracy k paní Lyonsové jen já sám. Nechal jsem tedy sra Henryho, ne bez trochy špatného svědomí, doma a odjel jsem na průzkum nové cesty. Když jsme dojeli do Coombe Tracy, řekl jsem Perkinsovi, aby zavedl koně do stáje hostince, načež jsem se poptal po adrese dámy, kterou jsem přijel vyslechnout. Nebylo obtížné najít její byt, jenž byl ve středu města v úhledném domě. Služebná mne uvedla bez okolků a bez ohlášení a když jsem vešel do obývacího pokoje, dáma, která seděla před Remingtonovým psacím strojem, rychle a s radostným úsměvem povstala, leč vidouc, že jde o cizího člověka, opět usedla. Výraz tváře svědčil o zklamání, když se mě ptala, co si přeji. První můj dojem byl, že se ocitám před ženou krom obyčejné krásy. Její oči a její vlas byly téže sitě hnědé barvy a její líce, ač značně pihovaté, byly zbarveny oním kouzelným nádechem, výsadou brunetek, náznakem rumněnce, jaký vídáme vnitru některých žlutých růží vzácného druhu. Obdiv, tak opakuji, byl dojmem z prvního pohledu. Druhý pohled byl již důvodně kritický. V jejím obličeji byly stopy čehosi, co do sličné tváře nepatří. Snad jakási hrubost výrazu, či snad tvrdost pohledu. Leč je také možné, že klasickou krásu jejího obličeje kazil náznak vyžilosti. Toho všeho jsem si arci všiml až později.
V tuto chvíli jsem prostě vnímal, že stojím před velmi pohlednou ženou a že se mne ptá na účel návštěvy. Do toho okamžiku jsem si neuvědomil, jak delikátní je mé poslání. Začal jsem, musím přiznat, dosti nemotorně. Mám čest znát vašeho pana otce. Nemám se svým otcem nic společného. Nejsem mu ničím zavázána a jeho přátelé nejsou mými přáteli. Nebýt teda Charlesa a několika dalších laskavých lidí, byla bych zemřela hlady, aniž můj otec hnul prstem. Promiňte, navštívil jsem vás právě ve věci s Charlesa. Co vám o něm mohu říci? Znala jste ho, že ano? Již jsem vám řekla, že dlužím jeho laskavosti za mnohé. Za to, že jsem to sama se živit, vděčím především zájmu, který projevil o můj nešťastný osud. Ano. Dopisovala jste si s ním? Co je účelem vašeho vyptávání? Účelem je zabránit veřejnému skandálu, paní Lyonsová. Je lepší, když se vyptávám vás zde, než aby se celá věc vymkla našim rukám. Tedy budu odpovídat, co chcete vědět. Dopisovala jste si se sestrem Charlesem? Zajisté jsem mu několikrát psala, abych mu poděkovala za taktní způsob, jakým mi pomáhal. Víte data těch dopisů? Ne. A setkala jste se se sestrem Charlesem někdy osobně? Ano, byť i ne často. Viděla jsem ho několikrát, když byl v Coombe Tracey. Sir Charles byl skoro samotář a konal dobro nejraději v skrytu a neokázale. Ale jestliže vás viděl tak málo kdy, a jestliže jste mu psala jen zřídka, jak se dověděl o vašem neutěšeném postavení tolik, aby vám mohl pomoci, tak jak jste řekla? Bylo několik gentlemanů, kteří znali můj smutný příběh a kteří se spojili mě ku pomoci. Jedním z nich byl pan Stapleton, soused a velmi blízký přítel sra Charlese. Byl mimořádně laskavý a jeho prostřednictvím se o mém případu dozvěděl sir Charles. Ano. A teď mi dovolte otázat se vás. Požádala jste někdy osobně sra Charlese o schůzku? To, pane, je otázka v skutku krajně troufala. Lituji, madam, ale musím ji opakovat. V tom případě moje odpověď zní zajisté nikoliv. Ani v den, kdy sir Charles zemřel? Ne. Jistě vás klame paměť. Mohl bych dokonce citovat pasáž z vašeho dopisu, paní Lyonsová. Zněla: apeluji na vaše gentlemanství a úpěnlivě vás prosím, abyste tento dopis spálil a byl v 10 hodin u branky. Což na světě už není gentlemanů. Křivdíte sru Charlesovi. On ten dopis skutečně spálil, ale někdy zůstává písmo čitelné, i když papír je spálený. No tak, doznáváte nyní, že jste to psala? Ano. Ano, napsala jsem to. Napsala jsem to, proč bych to zapírala. Není v tom nic, zač bych se musela hambit. Chtěla jsem, aby mi pomohl. Byla jsem přesvědčena, že dosáhnu jeho pomoci, když se mi podaří s ním promluvit. Proto jsem ho požádala o schůzku. Ale proč v tak pozdní hodinu? Protože jsem se právě dověděla, že na zítří odjíždí do Londýna a že bude nepřítomen snad několik měsíců. A byly tu důvody, proč jsem sra Charlese nemohla vyhledat během dne. Ale proč jste chtěla schůzku v zahradě, paní Lyonsová? Proč jste nešla do zámku? Myslíte, že žena může v noční době sama navštívit byt neženatého muže? Dobrá. A co se stalo, když jste tam přišla? Nešla jsem tam. Paní Lyonsová. Nešla jsem tam, přísahám vám při všem, co je mi svaté, že jsem tam vůbec nešla. Něco se přihodilo, co mi v tom zabránilo. A co to bylo? Je to soukromá záležitost, nemohu to říct. Připouštíte tedy, že jste si dala se sirem Charlesem schůzku a že místo a čas schůzky se přesně shoduje s místem a časem jeho smrti? Ale popíráte, že jste se na schůzku dostavila. Ano, a je to pravda. Rozmyslete si to. Je to pravda, je to pravda. Paní Lyonsová. Já na tom trvám. Paní Lyonsová, berete na sebe velikou odpovědnost a stavíte se do velmi podivného světla tím, že se zdráháte nalít nám čistého vína a říci nám všechno, co víte. Pakliže budu nucen dovolat se pomoci u policie, uvidíte, jak vážně jste kompromitována.
Není-li na vaší straně žádné viny, proč jste zpočátku popírala, že jste onoho dne Sir Charlesovi psala? Protože jsem se obávala, aby můj dopis nezavdal podnět k nesprávným výkladům a že bych se mohla stát obětí pomluv. A proč jste na Sira Charlese tak naléhala, aby dopis zničil? Když jste ten dopis četl, nemusíte se ptát. Neřekl jsem, že jsem četl celý dopis. Citoval jste z něj větu? Citoval jsem jen doušku. Dopis, jak už jsem řekl, byl hozen do ohně a jen jeho konec byl čitelný. Ptám se vás znova. Proč jste na Sira Charlese tak naléhala, aby spálil dopis, jejž dostal v den své smrti? Šlo o velmi soukromou věc. Tím více by vám mělo záležet na tom, aby nebyla vyšetřována veřejně. Povím vám to tedy. Jestli jste vůbec něco slyšel o mém neblahém osudu, jistě víte, že jsem se zbrkle provdala a že jsem za svou nerozvážnost těžce pikala. Ano, něco takového jsem slyšel. Můj manžel, kterého se štítím, mi neustálým pronásledováním strpčuje život. Zákon je na jeho straně a musím denně počítat s hroznou možností, že mě donutí, abych se k němu vrátila a s ním žila. V době, kdy jsem napsala onen dopis Siru Charlesovi, jsem se dozvěděla, že tu je možnost ztracenou svobodu získat rozvodem. Za předpokladu, že budu sto zapravit jisté výdaje, to osvobození pro mě znamenalo všechno. Duševní klid, štěstí, sebeúctu. Všechno, všechno. Znala jsem velkorysost a štědrost Sira Charlese a domnívala jsem se, že mi pomůže, když uslyší důvody z mých vlastních úst. Jak to tedy přijde, paní Lyonsová, že jste tam pak nešla? Nešla jsem tam proto, že se mi zatím dostalo pomoci odjinut. Proč se tedy Siru Charlesovi věc nevysvětlila alespoň písemně? Byla bych tak učinila, leč na zítří jsem se v novinách dočetla o jeho smrti. Toť vše, vážený pane. Víc vám snad říkat nemusím. Všechno to znělo souvisle a logicky a žádná z mých četných otázek ženu vážně nezvyklala. Nebylo pravděpodobné, že by si troufala říci, že u Baskervilského zámku nebyla, kdyby tam ve skutečnosti byla bývala. Z Coombe Tracy je to daleko a takový výlet by se neutajil. Z toho plyne, že žena říká pravdu. A nebo přinejmenším část pravdy, polopravdu. Byl jsem zmaten. A přece, čím víc jsem přemýšlel o tváři paní Lyonsové a o jejím chování, tím zřetelněji jsem cítil, že mi něco zatajovala. Z jakého jiného důvodu by byla tak zbledla? Proč by jinak všechno tak vehementně popírala, dokud nebyla donucena pravdu připustit? Proč v době, kdy úřady vyšetřovaly smrt Sira Charlese, paní Lyonsová byla tak velmi ticha? Vysvětlení všech těchto skutečností nemůže být věru tak nevinné, jak mi chtěla namluvit. Pro tuto chvíli však jsem nemohl pátrat dál tímto směrem, ale musel jsem se věnovat druhé stopě, která nám kynula někde mezi kamennými chýšemi na Blatech. To je ovšem pojem velmi široký. Dosud nám štěstí nepřálo a znovu projevovalo našemu pátrání krajní nepřízeň. Nyní však mi konečně přispělo na pomoc. A jeho heroldem nebyl nikdo jiný než pan Franklin, jenž šedovousí a rudolící stál před bránkou své zahrady, skoro na silnici, po které jsem jel. Dobrý den, doktore Watsone. Dobrý den. Musíte koním dopřát odpočinku a vypít si se mnou sklenici vína a pogratulovat mi, doktore. Dnešek je pro mne velkým dnem. Je zapsán červenými literami v kalendáři mého života. Podařily se mi dvě věci zároveň. Já ty chasníky zde naučím, že zákon je zákon a že tu mají muže, jenž se nebojí zákona se dovolat. Prokázal jsem a postavil najisto služebnost cesty středem Middletonova parku. Rovnou parkem, pane.
jako když nalinýruje. A cesta vede pouhých 100 metrů od portálu starého Mydletna. No, tak co tomu řeknete? Však my těm magnátům ukážeme, že nemohou spupně šlapat po právech nás plebejců, čert, aby je vzal. A zavřel jsem lesík, kde fernwaldští pořádávali pikniky. Ti holomci si zřejmě myslí, že právo vlastnické je prázdné slovo a že se mohou roztahovat, kde jim libo, a pohazovat papíry a prázdné láhve, kde jim napadne. Oba spory byly rozhodnuty, doktore Watsone, a oba v můj prospěch. A to vám tedy gratuluji. Takhle jsem se neměl ode dne, kdy jsem dostal na lavici obžalovaných sra Johna Morlanda kvůli lesnímu pichu za to, že střílel ve vlastní oboře. A jak jste to pro pána dokázal, pane Franklande? Podívejte se do sbírky soudních nálezů, pane. Stojí to za přečtení. Najdete tu věc pod záhlavím Frankland kontra Morland. Vrchní zemský soud v Londýně. Stálo mě to 200 liber, ale vyhrál jsem to. A měl jste z toho něco? Nic, pane. Nic jsem z toho neměl. Jsem hrdý na to, že mohu říci, neměl jsem na věci vůbec žádný zájem. Jednám výhradně z pohnutek zásadních. Očisté veřejného života. Nepochybuji, arci, že farnwaldští mě dnes in effigie upálí. Už minule jsem žádal policii, aby zarazila to nedůstojné pálení slaměných panáků s mým jménem, ale venkovská policie je skandálně neschopná, pane, a neposkytla mi ochranu, na kterou mám zákonné právo. Spor Frankland kontra královna umožní veřejnosti, aby si o tom utvořila obraz. Řekl jsem těm podařeným strážcům zákona, že je to bude mrzet. A hle, na má slova došlo. Ale děte, jakým způsobem, pane Franklande? Tím způsobem, že já něco vím, co oni s vyplazeným jazykem a marně schánějí. Ale za nic na světě bych to těm darebákům neprozradil. Jde patrně o nějaké pytláctví, že? Příteli, je to něco mnohem důležitějšího. Co byste tak řekl, trestanci na Blatech? Snad tím nechcete říci, že víte, kde ten člověk je? I když přesně nevím, kde je. Mohl bych přece jenom policii vydatně pomoci informací, jak ho lapit. Nikdy vás nenapadlo, že nejspolehlivěji vyslídíte člověka tím, že dáváte pozor, odkud dostává jídlo? A že vás jídlo přivede k němu? To máte pravdu, pane Franklande, ale jak víte, že vůbec někde na Blatech je? Vím to proto, že jsem na vlastní oči viděl toho, kdo mu jídlo nosí. Tak. A kdy jste ho viděl? Snad se ten člověk neodvažuje provádět tak nekalou činnost ve dne. Právě, že ve dne. V noci bych ho odtud sotva uviděl. A jistě vás překvapí, že mu to jídlo nosí mladý hoch. Vidím ho každý den, tamhle tím dalekohledem. Chodí každý den ve stejnou hodinu, asi v tuhle dobu, po stejné stezce. A ke komu by chodil, neli k trestanci? O tom dosti pochybuji, pane Franklande. Řekl bych, že to je spíš syn některého z pastýřů na Blatech, který nosí otci oběd. Co nepovídáte, pane? Vidíte černou skálu? Vidíte ten nízký pahorek s tím křoviskem? Ano, ano. Je to nejskalnatější část celých Blat. Vybral by si to místo pastýř? Váš názor, pane, je krajně absurdní. Můžete se spolehnout, pane, že si tvořím úsudek teprve na základě zralých úvah. Viděl jsem toho chlapce s rancem nesčetněkrát. Každý den. Někdy i dvakrát denně jsem měl možnost. Ale počkejte, doktore Watsone, k
Klame mě zrak, nebo se tam teď na té stráně opravdu něco pohybuje? Ano, ano. V skutku tam vidím malý bod, který se pohybuje. Pojďte, tamhle k dalekohledu. Na vlastní oči se přesvědčíte a uděláte si úsudek. Rychle, doktore Močnej, rychle, než zmizí ta kopřen. Ano, ano, teď vidím, no. Tak co? Já jsem pravdu? Ano, zajisté, je to mládeneček, který koná nějakou tajnou pochůzku. A jaká to je pochůzka? To by musel uhádnout i vesnický policajt, ale ode mne se nedovědí ani slova. A i vás zavazují k mlčenlivosti, doktore Močnej. Ani slovo, rozuměl jste? Jak si přejete, pane Frenkel? Zacházeli se mnou hanebně. Hanebně. Až v procesu Franklin kontra královna tyto skutečnosti vyjdou najevo, troufám si říci, že národem projde vlna rozhořčení. Nic mě nepřiměje, abych policii jakýmkoliv způsobem pomohl. Kdybych se byl spolehal na ně, byli by ti darbáci pálili na hranici místo slavněného panáka mne osobně. A policie by nebyla hnula ani prstem. Ano, ano, ale já už se budu muset rozloučit, pane Franklin. Co to? No, snad už nechcete jít. Musím. O, jestli mi pomůžete vyprázdnit karafu na počest tohoto slavného dne. Nemohu, pane Franklin. Odolal jsem veškerému jeho naléhání a podařilo se mi rozmluvit mu i další nápad, že mě doprovodí na zámek. Šel jsem po silnici tak daleko, až kam mě mohl vidět, a pak jsem odbočil na Blata a zamířil přímo k skalnatému pahorku, za nímž zmizel chlapec. Všechny okolnosti mi přály a přísahal jsem si, že nevytěžím-li do dna všechny možnosti, které mi Štěstěna dnes poskytla, nebude to tím, že bych projevil nedostatek energie nebo houževnatosti. Slunce již zapadalo, když jsem dosáhl vrcholu kopce a dlouhé stráně přede mnou byly zlatitě zelené na jedné straně a pohrouženy v šedý stín na straně druhé. Po chlapci nebylo ani stopy. Ale hluboko pode mnou, v rozsedlině mezi dvěma kopci, byl kruhovitý zhluk těch starých kamenných chat. V jejich středu pak byla jedna, která si zachovala kus střechy, dostatečný kryt proti nepohodě. Srdce mi v hrudi poskočilo, když jsem to spatřil. Toto musí být doupě, v němž neznámý přebývá. Konečně. Konečně stanula má noha na prahu jeho úkrytu. Jeho tajemství se ocitlo v dosahu mé ruky. Když jsem se blížil k chatě tiše a opatrně, jak kráčívá Stapleton s napřaženou síťkou, když chce lapit sedícího motýla, spatřil jsem náznaky toho, že chýše je a nebo byla skutečně obydlena. Nezřetelná stezka vinoucí se mezi balvany vedla k poloprázdnému otvoru, který sloužil za dveře. Vnitřek chaty byl ponořen v hluboké ticho. Neznámý tam může číhat, ale může se také potulovat na Blatech. Mé nervy byly elektrizovány pocitem dobrodružství. Odhodiv cigaretu, sevřel jsem pravicí pažbu revolveru a přistoupiv rychle ke dveřím, nahlédl jsem do chýše. Byla prázdná, než byly tu četné důkazy, že nejsem na liché stopě. Bylo jasné, že toto je místo, kde neznámý bydlí. Na dlouhé kamenné desce, na níž kdysi dřímával člověk mladší doby kamenné, leželo několik svinutých pokrývek, zabalených do nepromokavého pláště. Primitivní ohniště bylo plné čerstvého popelu. Vedle tohoto krbu se povalovalo trochu kuchyňského náčiní a stálo tam vědro z pola naplněné vodou. Hromada prázdných plechovek od konzerv nasvědčovala tomu, že chýše byla obývána po delší dobu, a když se mé oči přizpůsobily šeru, zahlédl jsem v jednom koutě vařič a poloprázdnou láhev líhu. Uprostřed chýše sloužil plochý kámen jako stůl a na něm ležel raneček, nepochybně týž, který jsem viděl dalekohledem na rameni chlapce. V balíku byl pecen chleba, konzerva s uzeným masem a dvě plechovky meruňkového kompotu. Když jsem
skončí v prohlídku, raneček zase kladl na stůl, srdce mi poskočilo, neboť jsem viděl, že pod balíčkem je útržek popsaného papíru. Vzal jsem lístek do ruky a přečetl jsem si, co na něm bylo neuměle nadrápáno tuškou. Doktor Watson byl v Coombe Tracey. Chvíli jsem tu stál s papírkem v ruce a snažil se uhodnout smysl a význam této krátké zprávy. Záhadný neznámý tedy stopuje mne a nikoli vstra Henryho. A nechodí mi v patách sám, ale poštval na mne Noxleda, snad toho chlapce. A toto je jeho hlášení. Je docela možné, že jsem od první chvíle neučinil na blatek jediného kroku, který by nebyl pozorován a hlášen. Však jsem také po celý čas měl pocit, jako bych byl obležen neviditelnou mocností. Že nás někdo s nesmírnou dovedností a nenápadně opředl jemnou sítí a drží nás tak lehonce, že člověk toliko ve vrcholných chvílích rozpoznává, že je skutečně zapleten do ok záhadného tenata. Bylo-li zde jedno hlášení, mohou tu být i jiná. Prohledal jsem celou chýši, ale nic podobného jsem nenašel. Nepřišel jsem ani na žádnou stopu, která by mi něco pověděla o osobě či úmyslech člověka, který žije na místě tak mimořádném. Z celkové situace jedině vyplývalo, že to musí být muž uvyklý na spartánský způsob života, jenž se umí obejít bez příjemných vymožeností civilizace. Když jsem si vzpomněl na zdejší průtrž mračen a podíval se na děravou střechu, pochopil jsem, jak silný a neměnný musí být úmysl, který drží našeho neznámého v prostředí tak nehostinném. Je to náš zlovolný, potměšilý nepřítel? A nebo je to náhodou náš anděl strážný? Přísahal jsem si, že odtud neodejdu, dokud to nezvím. S chvějícími se nervy, ale s pevným odhodláním jsem usedl do temného výklenku chýše a čekal s ponurou trpělivostí na příchod jejího obyvatele. Konečně. Konečně jsem ho zaslechl. Ze značné dálky se ozvalo ostré cvaknutí podpatku, který zavadil o kámen. Zvuk se opakoval znovu a znovu a zřejmě se blížil. Vtiskl jsem se do nejtemnějšího kouta a natáhl kohoutek revolveru v kapse, pevně odhodlán, že se neprojevím, dokud nebudu mít možnost podívat se důkladněji na neznámého. Nastala dlouhá přestávka. Znamení, že se muž zastavil. Pak se kroky zase začaly blížit a stín padl napříč prostranstvím před vchodem. Je nádherný večer, doktore Watsone. Opravdu myslím, že vám venku bude lépe než tam uvnitř. Po několik vteřin jsem zůstal sedět se zatajeným dechem, nechtěje věřit svému sluchu. Nebyl jsem v prvé chvíli mocen slova. Chladný, břitký a ironický hlas mohl na celém světě patřit jenom jednomu člověku. Člověku, který jediný dokáže rozřešit záhadu psa Baskervilského. Nádherný večer, doktore Watsone. Opravdu myslím, že vám venku bude lépe než tam uvnitř. Ne, tento hlas, který mne oslovil u prehistorické chýše skryté uprostřed devonských blat, mohl patřit jenom jednomu člověku. Když jsem se z úleku i z překvapení vzpamatoval, byla mým prvním pocitem úleva, neboť drtivé břímě odpovědnosti bylo tímto okamžikem sňato z mých beder.
Zvolal jsem Holmesy! Holmesy! Pojďte ven, Watsone, a zacházejte prosím opatrně s tím revolverem. Bože, ještě jsem coživ nikoho tak rád neviděl jako vás, Holmes. Nechtěl jste náhodou říci, že jste coživ? Nebyl ještě tak překvapen? Inu, i k tomu se musím přiznat. Věřte mi, že překvapení nebylo zcela jednostranné. Neměl jsem tušení, že jste objevil mou užitečnou poustevnu, než kvůli, že jste už v ní, dokud jsem se na 20 kroků nepřiblížil ke dveřím. Prozradili mě otisky bot, vidíte? Ne, Watsone, ne. Bohužel se nemohu zavázat k tomu, že rozeznám vaše šlépě mezi všemi otisky bot na světě. Ale chcete-li mne opravdu ošálit, musíte začít chodit do jiné trafiky, neboť vidím-li nedopalek cigarety s nátiskem Bradley, Oxford Street, vím, že můj přítel je nedaleko. Tak, tak to bylo. Uvidíte zbytek cigarety vedle pěšiny. Nepochybuji, že jste cigaretu odhodil v tom vrcholném okamžiku, kdy jste vyrazil na steč do prázdné chýše. Přesně tak, Holmesi, přesně tak. Myslel jsem si to. A protože znám vaši obdivuhodnou houževnatost, byl jsem přesvědčen, že tam sedíte v záloze se zbraní po ruce a čekáte, až se nájemník vrátí. Tak vy jste tedy byl skutečně přesvědčen, že já jsem ten zločinec? Nevěděl jsem, kdo jste, ale byl jsem rozhodnut, že to zjistím. Výborně, Watsone. A jak jste mne vypátral? Patrně jste mne viděl oné noci, kdy jste pronásledovali trestance a kdy jsem byl tak neopatrný a dopustil, že za mnou vyšel měsíc. Ano, tehdy jsem vás spatřil. A pak jste nepochybně prohledal všechny chýše, až jste našel tu mou, je to tak? Nikoliv. Váš poslíček byl pozorován a to mě přivedlo na správnou stopu. Aha. Zatím vězí asi ten starý pán s dalekohledem, vidíte. Franklin, ano. Když jsem poprvé viděl, jak se slunce zablízklo v jeho čočce, nevěděl jsem, co to je. No ale pojďte dovnitř, Watsone. Hele, Cartwright přinesl zásoby. Znáte ho, Cartwrighta. A co pak je to za papírek? Tak vy jste byl v Coombe Tracey, že ano? Ano. Navštívit paní Lauru Lyonsovou. Tak jest. Výborně si počínáte. Výborně, Watsone. Naše pátrání se zřejmě brala rovnoběžným směrem. A sečteme-li naše dílčí výsledky, domnívám se, že nabudeme celkem jasný obraz celého případu. Pokud jde o mne, Holmesi, já se splna srdce raduji, že jste zde, neboť odpovědnost a ještě k tomu záhada, na to nemám dost silné nervy a myslím, že bych to už dlouho nebyl vydržel. Ale všech všudy, Holmesi, jak jste se sem dostal a co jste tu dělal? Já myslel, že jste v Baker Streetu a pracujete na tom případu vyděračství. Přesně to jsem chtěl, abyste si myslel. To tedy znamená, že sice používáte mých služeb, ale přitom mi nedůvěřujete, Holmesi. Myslím, že jsem si od vás něco takového nezasloužil. Ale drahý příteli, jako v tolika jiných případech prokázal jste mi i zde pomoc nedocenitelnou. A prosím vás, abyste mi prominul, máte-li dojem, že jsem vás nějak obelstil. Popravdě řečeno, vy sám jste byl jedním z důvodů, proč jsem se rozhodl pro takovýto postup. Uvědomil jsem si v plném rozsahu nebezpečí, v jakém se ocitáte. A to mě přimělo, abych sem přijel a sám se účastnil pátrání. Kdybych se byl přidal k Sir Henrymu a k vám, je přece jasné, že by můj zorný úhel byl totožný s vaším. A na to by má přítomnost byla varovala naše velmi mocné odpůrce, aby se měli na pozoru. Přijel jsem tedy na zapřenou. A to mi umožňovalo pohybovat se zde s volností, které bych nikdy neměl, kdybych bydlel na zámku. Ale proč jste to tajil i přede mnou, Holmesi? Vaše informovanost by nám v pátrání byla nijak neprospěla a mohla naopak vést k odhalení mého inkognita. Přivezl jsem si sebou Cartwrighta. Pamatujete na toho kloučka z doručovatelské kanceláře? Ano, ano. No a tento chlapec se stará o nevelký počet věcí, které potřebují. Pecen chleba a čistý límec. Čeho víc si může člověk přát. Kromě toho mi poskytuje druhý pár očí na velmi hbitém páru nohou a obě mi prokázalo neocenitelné služby. Tak. Tak, Holmesi. Mé zprávy do Londýna byly tedy naprosto zbytečné. Ne, Watsone, zde jsou vaše zprávy, podívejte se. Vidíte, příteli, ty oslí uši na rozích dopisů? To je důkaz, že jsem je četl důkladně a více než jednou. Učinil jsem dokonalá opatření, takže každé vaše psaní šlo pouze o jediný den déle. Musím vzdát mimořádnou poctu, horlivosti a inteligenci, kterou jste osvědčil v tomto kromobyčejně obtížném případě.
A nyní mi povězte, jak jste pochodil na návštěvě u paní Laury Lyonsové. Nepřipadlo mi za těžko uhodnout, že jste jel za ní, neboť je to v Cumtris jediný člověk, který nám může v naší věci posloužit. Kdybyste tam nebyl dnes jel, je dokonce krajně pravděpodobné, že bych se tam byl zítra vypravil sám. Mluvte, Watsone. Slunce už zapadalo a soumrak se snášel na blata. Ochladilo se a rozdělali jsme tedy malý oheň. Seděli jsme při něm v houstnoucím šeru a já Holmesovi vyprávěl o rozhovoru s paní Lyonsovou. Tak ho to zaujalo, že se mu některé pasáže dokonce musel opakovat. Je to nadmíru důležité. Vyplňuje to v této nesmírně složité věci mezeru, kterou jsem nebyl sto překlenout. Ale stále je mi záhadou, Holmesi, co? Jaká soukromá záležitost, o níž paní Lyonsová mluvila, rozhodla, že se nedostavila na schůzku se sirem Charlesem, o kterou předtím tak usilovala? Víte, Watsone, že tato dáma je ve velmi intimním vztahu k Stapletonovi. Stapletonovi? O žádném intimním vztahu jsem nevěděl. Nicméně je to fakt, o němž není pochybností. Setkávají se, píší si a vládne mezi nimi naprostá shoda. Nuže to nám poskytuje mocnou zbraň. Kéž bych ji mohl použít, abych ho připravil o nápomoc jeho manželky. Jeho manželky? Ano. Oplátkou za to množství informací, které jste mi poskytl, vám teď dám alespoň jednu. Dáma, která zde vystupuje jako slečna Stapletonová, je ve skutečnosti jeho ženou. Pro boha živého, Holmesi, jste si naprosto jist tím, co říkáte? Jak pak by byl mohl dopustit, aby se sir Henry do ní zamiloval? Zamilovanost sira Henryho nemohla a nemůže uškodit nikomu, leda siru Henrymu. A Stapleton se dobře zajistil, aby se jí sir Henry příliš nedvořil. Sám jste ho pozoroval. Opakuji, že ta žena je jeho manželka a nikoli jeho sestra. Ale proč inscenoval ten složitý podvod? Protože předvídal, že mu bude mnohem užitečnější v roli svobodné dívky. Tak tedy Stapleton to je. Stapleton. Tak on je tím naším nepřítelem? On to je, kdo nás sledoval v Londýně? Ano, tak alespoň mi vychází luštění hádanky. A ta výstraha, kterou sir Henry dostal tehdy v Londýně, ta musela pocházet od ní. Správně. Ale jste si tím jist, Holmesi? Jak víte, že to je jeho manželka? Ten člověk se tak dalece zapomněl, že vám dokonce při prvním setkání pověděl kus pravdy o sobě a o svém životě. Nepochybuji, že toho už často litoval. On skutečně kdysi učiteloval na severu Anglie. Že nikoho nenajdete tak snadno jako soukromého učitele. Existují přece zprostředkovatelny učitelských míst, které vám zjistí totožnost každého člověka, jenž kdysi zavadil o toto povolání. Nebylo nikterak obtížné zjistit, že jeho soukromé učiliště pohořelo za hanebných okolností a že jeho majitel, i když se jmenoval jinak, zmizel i se svou manželkou. Popis osob se shodoval. Když jsem pak zvěděl, že pohřešovaný muž je fanatický entomolog, byla identifikace hotová. Ano, ano, ano. Ale je-li ta žena skutečně jeho manželkou, Holmesi, kam potom máme zařadit paní Lauru Lyonsovou? To je jeden z bodů, které jste sám svým šetřením objasnil. Já sám nevěděl, že paní Lyonsová usiluje o rozvod. Jelikož považuje Stapletona za svobodného muže, počítá nepochybně s tím, že se stane jeho ženou. A když přijde na to, že byla klamána? Nuže? V tom okamžiku nám ta dáma může být velmi užitečná. Prvním naším úkolem musí být návštěva u ní, Watsone. Oba k ní musíme zajet hned zítra ráno. Ale nemyslíte, Watsone, že jste svého svěřence nechal už dost dlouho bez dohledu? Vaše místo je přece jenom na Baskervilském zámku. Pravda, pravda. Ještě jednu poslední otázku, Holmesi. Jistě my dva nemusíme nic tajit před sebou navzájem, vidíte. Povězte mi, co to všechno znamená. Oč Stapletonovi jde? Co vlastně chystá, řekněte? Vraždu chystá, Watsone, rafinovanou, chladnokrevnou, předem uváženou vraždu. Neptejte se mne na podrobnosti. Má tenata se kolem něho stahují ve chvíli, kdy jeho tenata se stahují kolem sira Henryho. A s vaší pomocí je zločinec už skoro v naší moci. Jen jedno nebezpečí nám může hrozit. To jest, že by on
přikročil k činu dřív, než my budeme připraveni ho zneškodnit. Potřebuji ještě den. Nejvíc 2 dny. Kriste na nebi, Holmesi, co to bylo? Co to znamená? Ticho. Ticho. Kde to je? Kde to je, Watsonem? Tam, myslím, tam. Ne, tam. Pes, pojďte, Watsone. Pojďte, nebesa, přijdeme-li příliš pozdě. Zřejmě přicházíme pozdě. Ne, to jistě ne, Holmesi. Já blázen jsem ještě vyčkával. A vím, Watsonem, vidíte, co pošlo z toho, že jste opustil svého zvěřence. Ale nebesa jsou mi svědkem. Došlo-li k nejhoršímu, pomstíme ho. Vidíte něco? Ne, nic. Ale slyšíte? Slyšte? Zvuk přicházel odkudsi od naší levé ruky. Na té straně končil kamenný hřeben kopce s rázným útesem, z něhož bylo vidět dolů na stráň posetou kamením. A tam, na tom skalistém svahu, leželo cosi temného, nejasně ohraničeného, velký předmět nepravidelného tvaru přitisknutý k zemi. Když jsme k němu přibíhali, zostřovali se nám jeho matné obrysy, až jsme viděli, byl to ležící člověk tváří obrácený k zemi. Hlavu měl skloněnou v hrozném úhlu pod hruď. Ramena stažená a tělo skrčené, jako by právě chtěl udělat kotrmelec. Tak groteskní byl jeho postoj, že jsem si v prvním okamžiku ani nedovedl uvědomit, že se stenem vydechl i svou duši. Holmes na něho sáhl a s výkřikem zděšení ruku zase otáhl a zvedl. Plamen sirky, kterou škrtl, svítil na jeho krví zbrocené prsty a svítil na příšernou kaluš, jež se pomalu zvětšovala pod rozdrcenou lebkou oběti. A svítil ještě na něco jiného, nad čím nám srdce ustalo být. Svítil na mrtvolu sra Henryho Baskervilla.